jeho boku objevuje i hrečka Sara Sandeva. V seriálu spolu chodí. Jak to mají ale ve skutečnosti? Sara Sandeva je strašně fajn a my jsme se znali tak jako od vidění už předem, ale vlastně pořádně jsme se seznámili až na ulici, až na natáčení. Nicméně myslím, že odrazek jak prase. Celý záznam rozhovoru s Matyášem Valentou najdete na videoportálu nova.cz. Nemáte rádi výšky? Tak to se na následující video raději vůbec nedívejte. Polák Marek Zach se točí vrhl z 900 metrové skály jen s malým padákem, odborně kajtem. Že to byl hrůzostrašný zážitek, vám určitě potvrdí následující video, které se mimo jiné stalo nejsledovanější na TNCZ v uplynulém týdnu. Nemožné. Tak, maxi prodej, kombinovaný sporák Mura.
jste. Slušní tam nejsou nahoru? Slušní tam nejsou nahoru? Tady jsem ještě neměl kurva. Tento? Okay.